Sirár Klimeš, nakrájal český, ergo grécky sir halumi na hranolky. V tuto chvíli máme nakrájený halumi, halumi, které jsme si vyrobili u nás na sírárně a dáváme ho klasicky do fritézy, kde se jemně osmaží. Tomuto síru na této akci připravujeme klasicky bagetu, protože jsme na ulici, není čas si hrát s nějakým gastroměním. Hranolky naservírujeme, sýr je nutné vysolit, fest. Nyní dáváme polníček, dáváme jogurtovou polevu, kde je citron, trošku česneku, máta, dále sladké chili. A ve finále posypeme jemně granátovým jablkem, které tomu dodává jemně orientální chuť. A dáme trochu pečiva a můžeme servírovat.